Já děkuji. Milí členové, příznivci, všichni ostatní, kteří jste se tady dnes s námi sešli. Já začnu stejně jako můj předřečník Vítek Jedlička citátem. Ten citát zní: SDKUDS hovorí mě požičke Grécku. SDKUDS je slovenská druhá nejsilnější parlamentní strana, kterou vede Mikuláš Zurinda a ze které pochází také premiérka Iveta Radičová. To heslo, ten citát, ten pochází z předvolební kampaně v roce 2010, kdy právě tato strana šla do voleb s tím, že ve chvíli, kdy se bude účastnit vlády, tak nebude dál půjčovat Řecku. A je to také ta strana, která prosadila a zajistila, aby hlasování o navýšení FSF, European Financial Stability Facility, byla spojena s důvěrou vládě. Richard Sulík, který předsedá straně Sloboda a Solidarita, tedy tuším třetí nejsilnější slovenské straně, tak na rozdíl právě od Ivety Radičové a jejich kolegů nezradil svůj volební program a i za cenu, jak říkal Petr Mach, toho, že ztratil pozici předsedy Slovenské národní rady, hlasoval proti navýšení toho dočasného eurovalu. A v zásadě byl prvním politikem, který ukázal, že neplatí první Hananova věta, kterou tedy uvádí Martin Pánek na jeho blogu, a tedy, že žádná vládní strana není euroskeptická. Na Slovensku taková je a je to Sloboda a Solidarita. Co je to tedy ten euroval? Euroval je způsob, jakým bohatší státy, nebo státy, které zatím nemají problémy s platební schopností, pomáhají těm státům eurozóny, které mají problémy se schopností platit, tedy těm rozmařilým. Euroval má v zásadě dvě části. Jednou částí je takzvaný dočasný euroval, tedy to FSF, o kterém jsem mluvil, kterého se účastní vlastně všechny země eurozóny, dnes i včetně Estonska nově. A druhá část eurovalu je ESM, neboli Evropský stabilizační mechanismus. Evropský stabilizační mechanismus vyžaduje změnu primárního práva, smlouvy o fungování Evropské unie. A nyní už delší dobu leží na stole našeho parlamentu, jak poslanecké sněmovny, tak senátu. Evidentně z obavy o to, že se nepodaří schválit ratifikaci tohoto trvalého mechanismu, už v poslanecké sněmovně dvakrát bylo odloženo hlasování a v senátu dokonce čtyřikrát. Je vidět, že téma takového evropského přerozdělování, které zachraňuje spíš konkrétní banky, které špatně investovaly, než ty jednotlivé státy, inspirovalo i některé jiné české politiky, kde někteří obdivují Richarda Sulíka za tvrdošínost a nechtějí se účastnit podpory zemí, které rozmařile utrácely prostředky. A jiní politikové, například předseda vlády Petr Nečas, dokonce prohlašují, že před případným přijetím eura musí být v České republice referendum. My tvrdíme, že Česká republika si nebude moci zvolit, jestli euro přijme nebo nepřijme, protože v přístupové smlouvě, tedy ve smlouvě, ke které jsme přistoupili na základě referenda v roce 2004, je napsáno, že měnou členských států Evropské unie je euro a některé členské státy mají výjimku na to, že ho zatím nemusí používat. Velká Británie a Dánsko mají výjimku trvalou, to znamená, jenom tyto dva státy se mohou sami rozhodnout, jestli euro přijmou nebo nepřijmou. Karolina Pík je jedním z těch politiků, kteří obdivují Richarda Sulíka, kteří se nechtějí účastnit na podpoře států, které rozmařile utrácely své prostředky. Stejně tak Petr Nečas je také členem vládní koalice a já si myslím, že česká vláda má nyní jedinečnou příležitost k tomu, aby se pokusila prosadit pro Českou republiku trvalou výjimku na používání eura, tedy na vstup do eurozóny,
a v případě, že by se jí nepodařilo takovou trvalou výjimku prosadit, mohla by navrhnout ústavní zákon o referendu a tím napodobit Richarda Sulíka, protože by nejspíš jaksi vyvolala předčasné volby, způsobila by rozkol ve vládě TOP 09. Na závěr bych chtěl říct, že toto téma se týká přímo naší nezávislosti, protože obsazení, ztráta suverenity, obsazení cizí mocí nemusí mít jenom formu tanků v ulicích, ale může mít také formu měnové nebo legislativní závislosti. Jak víte, naše strana Svobodní zatím není v parlamentu, nemá možnost legislativní iniciativy, nemůže navrhovat zákony, protože jsme ve volbách v roce 2010 nezískali dostatečný počet hlasů. Takže bych vás rád vyzval, pokud skutečně podporujete naše myšlenky, tak abyste je zkusili, je-li to ve vaší moci, podporovat aktivně, nejlépe vstupem do strany a aktivní účastí na její činnosti. Děkuji vám.